Takže dámy a páni, vítám vás tady u dalšího videa, na co jsem s Tomíkem, protože nemám jiný kamarády. Píšu! To je vůbec jako ten, ježišmarja. No a dneska si tady... Koupil jsem si tady zvrakoviště, protože nemám moc peněz, jak můžete vidět. Tam jsem tady koupil zvrakoviště. Tady tohleto auto. Jo? Tady už toto je jako prostě rošramocený. Nech to bejt, tady má auto. Potom je tady ještě tady tohle a to asi už nechám bejt, to už vypadá, že už to má za sebou a tady si metím, jak to by šlo ještě něco udělat. Nebo to mi tak ty si je klidně vem, ty si je klidně kup, mě to jedno. Já si ho ukradnu, to z ní nevšimnou. Ok. Tak jenem to vytunit. Opravit to. Jdeš to? A kam? Do hlavní? do toho, do Karmitu. Tam se nám o to postaraj. Kámo, hej, ale to kámo možná si je nech, kámo, to bude mega dobře vytunit to tvoje, podle mě. No, to asi úplně ne, ale tak může to, no. Ale tak. Ale jestli ti to pozici nezačne hořet, tak to bude dobrý. Jdeš to plný plyn? Ne. Ale to vlastně pomalý, to menší. Menší? Jo, menší. Ne, kam, počkej, kam jedu? Kámo, ty máš to auto, tak to máš úplně skřivený, kámo. Jinak, trošku jsem se ještě porhal s grafikou, tak můžeš je ohodnotit, jestli se to zlepšilo. Hezky. Tam je ten, co to nespravíš. Are you fucking kidding me? A spravím. Pávě motorka? Není to pávě motorka. Pra. Ne, není to pra. Pra. Jak chceš, pojď. Kuželky. Ne, ale já toho nemůžu dovnitř, protože to není moje auto. Ačkej, tak když si zajedeš do hlavní tuněny a tam si nahážeš nějaký blbosti. Ne, já si nějaký auto přivolám. OK. Nějaký normální, nebo nějaký troll. Něco normálního. Good problems. Tak ale mám to spravený a dámy a páni, hlavní věc, proč jsem kajel, je tady tohle. HSV upgrade. Stojí to 1 840 000. Jestli by jak se na tom autě zní jenom ta nálepka prostě. OK. No. Myslím, že tomu přibyly nějaký koně. To je brzdy za 60 litrů. Potom motor za další 60 litrů. Výfuk nějaký pořádný. No jasně, že jo, kámo. Ty vole. To tam necháme, to se mi líbí takhle. Dáme ksenonový světla, neony ne. Nějakou liberku. Chaos, Elite, OK. HSV Racing. A Special Works. Fukaru. Fukushima. Special Works? Menší. Hey, tohle bych tam mohl hodit možná. Já prostě klasický pruhy. Vidíme tam tady tuhle. A potřebuju. Vidíme tam tam auku. Dáme černou poznávací značku. Primary color, tak dáme. Asi do bílý bych to dal. Teda do bílý. Do modrý. Ultra blue ne. Dáme klasickou, jest klasickou modrou. Tak secondary, tak dáme. Taky. Klasickou modrou. Tak. Nebo dáme chamelon maru? Ježišmarja. Ty vole. OK, chamelon z baru vypadá zajímavě. Red Bull Racing nechcem. Střecha, jsem to bez střechy. Tome. A ne, nechám si střechu. To bych moc foukalo vevnitř. Spoiler asi nebudu dávat, kámo, přímě.
Nebo jo, necháme to bez spoilerů. Pořád to snížíme. Transmission, kámo, naplno, jasný. HSV, kámo, Turbo Tuning, dáme Stage 3. Za 100 000. Tak a nějaký pořádný kola. Tohle vypadá dost dobře. Jasný, černý. Necháme závodní pneumatiky. Asi bych mohl. Dáme závodní. Tak. Low gripy tam dávat nebudu. To je tak nějak všechno už. Yes. Tak se to slavíme. A Tome, mám to hotový. Dáme závod. Tome. Tome. Tomek tady není. Tomek se respawnul. No nic, tak vyjedem ven. Kam ty vole? To bude rychle jak svině. Ty vole. To mě počkej v tom kanále, jdu za tebou. Pojď dát drag race. Tohle začneš mluvit, nebo seš němej. Nebo seš hlucho němej. Shut the fuck up. Dobrý. Až dopadne, jo? Možná dopadá ten most, nejsem si jistý. To jsem nečekal. Já není zase tak rychle, já jsem si myslel. Mám o tom furt zrychluje, než, jako. OK, už to začíná nabírat speedu. Ty vole. Ty vole. Ty vole. No, já jsem si myslím, že je to ideální auto. Není to pomalý. Přesně takhle se mi to líbí. Jeden plný zpátky, jo, tady má panoušky. Ty vole. To si jede, kámo. Jedeme se parkovat do garáže. A porovnáme to s dalšíma autama, který tam jsou. Kámo, ale stále mi to 1 800 000, ty vole. Udělat zpomalý srajdy, kámo, použitelný auto. Ty vole, kuželky. Nedá se nic, kámo, klouže to hrozně. Okay, zajeme dovnitř, do ofisky a hodíme to na nějaký pořádný místečko, který se auto zaslouží. Ej, to je neovladatelný to auto. Jakoby asi to bude jedno z těch horších aut od HO, protože to má, i takoby to, není to tak rychlý a nedá se to ovládat, jakoby. Vůbec se s tím jezdí. Jo, přesně takhle. To zase mi to klouže.
Jdeme to do ofisky. Tak. A hodíme to úplně do nejvyššího patra, dám úplně ty nejlepší auta. Tak, myslím, něčeho to musím vyměnit. To, co hodím, opatroníš. Ty vole, to je těžký. Kámo. Asi to, ty vole. Asi Challengera. A tady odsaď? Počkej, tak přemístím. To Porsche. Bole, počkej. Jsem prohodil to jedno. Ne. Počkej, počkej. Přesunu. Kam nevím. Asi Supru, kámo. Super je pomalá. Oni nám toho dodže. Yes, takže takhle vypadá moje garáž. Ještě bych si chtěl vytunit toto, to Ferrari, který je nahoře, proto jsem to nevyměnil, to Ferrari, protože to si myslím, že taky není nějaký extra rychlý. Ale to půjde kam do toho. To půjde taky do house tuningu, tady tohle, protože to jde. No nic. To mi klid mluví a já už tady dnešní video ukončím. Protože všechno, co jsem chtěl udělat, tak už jsem se stihl. Je to dobrý to auto, ujde to. A jo, tak si mějte hezky a zdar.